Teď pojďme připojit situaci ve Všeobecné fakultní nemocnici v Praze. Jan Bláha je přednostou kliniky Karim v této nemocnici. Zdravím vás. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Logická otázka na úvod. O kolik covidových pacientů ve vážném stavu se staráte aktuálně? Tak na naší klinice v tuhle chvíli máme 9 pacientů v těžkém stavu, 6 z nich je na ECMU a až na jednoho, u kterého to nevíme, jsou všichni neočkovaní. To je potřeba říct rovnou. Vlastně ten velký rozdíl mezi očkovanou a neočkovanou populací tady je naprosto viditelný. Když se bavíme o té struktuře pacientů v Jakově, je ta struktura jaká? Jsou mladší, než byly v těch předchozích obdobích. To je jako opět další jako změna proti minulosti. Jestliže v těch prvních 2-3 vlnách jsme měli pacienty tak 55 až dejme tomu 75 let, tak v tuhle chvíli u nás leží i 40. A znovu říkám, neočkovaní 40. Jak obtížné je pro lékaře a zdravotnický personál vyrovnat se právě s tím, že u vás leží třeba i ti, kteří by tam ležet nemuseli, kdyby byli očkovaní? To bych řekl, že je ten zásadní rozdíl v atmosféře proti těm minulým obdobím, protože hlavně naše sestřičky jsou si moc vědomy, že ty, co jim teďka přidělávají práci, tak tady ležet nemuseli a stačilo by, aby se včas nechali oočkovat. Takže tohle to je taková změna nálady, kdy v těch prvních vlnách vlastně to nasazení toho personálu bylo hodně podmíněno tím, že chtěli pomoct, snažili se každému, ale teďka jako trošku jsou frustrovaní tou zbytečností, že k tomu vůbec nemuselo dojít. A setkáváte se i s reakcemi pacientů, pokud pochopitelně můžou mluvit, jsou v takovém stavu, že mohou mluvit, že si to sami uvědomí, že z té své situace vyvodí, že udělali chybu? Uvědomují si to ty, co se od nás dostanou domů nebo na samozřejmě do další léčby na standardní oddělení a nutno podotknout, že to pořád je značné množství těch, kteří se od nás nedostanou. Když jsme se dívali do posledních výsledků, tak ta mortalita v současné době se pohybuje i u nás někde mezi 30-40%, takže to je jako obrovské množství lidí, kteří se domnívali, že jsou mladí, zdraví, nic se jim nemůže stát, nemusí se nechat očkovat a že to prodělají jenom snadným průběhem, ale ukazuje se, že to tak není. Takže jestli můžeme na někoho opravdu apelovat, tak to očkování dělá zcela zásadní rozdíl a brání spoustě lidem v tom, aby se dostali do toho těžkého stavu. A ten výchozí stav úplně není jako jednoznačný, že bychom si mohli myslet každý z nás, že se nám to stát nemůže. Co je pro vás ta hlavní podstata toho, jak vy říkáte, zcela zásadního rozdílu v průběhu toho onemocnění pro očkované a neočkované? V čem je ten zásadní konkrétní rozdíl? Na čem konkrétně je vidět, že to očkování funguje? To jsou data nejenom od nás, ale z celého světa. A ty, co jsou očkovaní, tak samozřejmě, že se covidem můžou nakazit. To je bez pochyby. Očkování nikdy není stoprocentní a data říkají, že snižuje riziko přechodu do závažného stavu o 85%, ale to je obrovské číslo. Takže ten zásadní rozdíl mezi očkováním a neočkováním je v tom, že nakazit se můžeme všichni a projít nějakou formou covidového onemocnění, ale ta očkovaná populace má daleko vyšší pravděpodobnost, že se dostanou právě do toho těžkého stavu a skončí na jednotkách intenzivní péče. A tady znovu opakuji, jestliže se někdo k nám dostane v těžkém stavu nebo na jakékoliv jiné oddělení ára, tak pravděpodobnost, že se už domů nedostane nějakých 30-40%. Takže jsou to velká čísla, velmi závažná, řekl bych. Vláda dnes bude rozhodovat o vyhlášení nouzového stavu. Je podle vás a podle vašich zkušeností, podle trendu přibývajících pacientů, který sledujete u vás na klinice, důvod k vyhlášení nouzového stavu, který mimo jiné umožní nasadit mediky? Asi na to nedokážu odpovědět, protože to je věc organizační. My samozřejmě pomoc mediků můžeme využít pouze v omezené míře. To, co řeší tuto situaci, tak jsou samozřejmě zkušené sestry intenzivní péče a ty žádné opatření nahradit nedokáže. To je bohužel dlouhodobý problém českého zdravotnictví, že prostě nám chybí zkušený a kvalifikovaný personál. Takže jaká z našeho pohledu vyhlášení nouzového stavu a využití mediků tu situaci na našem oddělení ovlivní pouze minimálně. To
bohužel nám to moc nepomůže. Medici byli nasazeni už v těch předchozích koronavirových vlnách. Proti jejich dalšímu nasazení se staví děkani lékařských fakult. A ku příkladu rektor brněnské Masarykovy univerzity o tom na Twitteru napsal toto. Od jara bylo dost času připravit se na krizi v nemocnicích. Opět budou místo svého studia pomáhat medici a například ambulantní specialisté přiloží ruku k dílu v nemocnicích. Kdy? Ptá se rektor Masarykovy univerzity Martin Bareš. Co o tom soudíte? Já musím s panem rektorem jedině souhlasit. Myslím si, že to tak je. Chybí opravdu kvalifikovaný personál a nahrazovat to medikama je do určité míry opravdu jako škoda i ve výchově specialistů pro ty další roky. Potřebujeme, aby se vzdělali pořádně a už vlastně 2 roky ta výuka mediků a jejich příprava na budoucí povolání je značně limitována, takže znovu zasáhnout do toho bych já osobně taky neviděl jako úplně užitečný, spíš jako kontraproduktivní, s tím plně souhlasím. Pojďme prosím zpátky k léčbě pacientů ve vážném stavu nebo s vážným průběhem covidu. Posunula se nějak léčba, léčebné postupy, které využíváte, nebo je to v zásadě stále stejné? Posunula zcela, řekl bych zásadně, u těch rizikových kategorií v dnešní době existují monoklonální protilátky, které můžou velmi výrazně ovlivnit v pozitivním slova smyslu průběh toho onemocnění, ale musí být podány včas v té fázi, kdy vlastně dochází k množení toho viru a můžou ho zastavit. U pacientů v intenzivní péči už ta situace většinou je tak, že tam není už problém ten vlastní koronavirus, ale je to poškození jednotlivých orgánů a hlavně samozřejmě plic jako důsledek té předchozí infekce. Takže v našem oboru v těch úplně nejkritičtějších pacientů se asi úplně moc zásadně nezměnilo. Tam pořád je to postavené na umělé plicní ventilace a případně využití ECMA. Ale v té fázi, než se pacient dostane do nemocnice a hlavně do těžkého stavu, tak tam dneska určitý, samozřejmě ten pokrok existuje. A využívají se ty monoklonální látky v dostatečné míře? Já si na to neumím odpovědět, protože nevím, jaká je situace právě na té první linii léčby, to znamená, pacientů, kteří se dostanou vlastně do prvních jako těch příznaků respiračních potíží. Já k tomu nemám žádný data, k nám se dostává až v tom, kdy už je vlastně většinou pozdě. Takže na to neumím odpovědět úplně jednoznačně. Pane docente, moc vám děkuju, přeju hodně sil. Děkujeme, hezké odpoledne.